Dobré ráno, dámy a pánové, vítám vás na dalším pokračování našeho přednáškového cyklu. A protože dneska nejsem ve službě, předám za chvilku paní docentce Vaňkové slovo, aby představila našeho dnešního přednášejícího. Ode mě jenom pár informací na úvod. Takže předně, znovu postupování poznámku na naše autorská čtení, znovu pošlu nabídku knih, které si můžete koupit v městské knihovně s výraznou festivalovou slevou. A dál informace, které se týkají osvědčení. Možná vás překvapí, dneska nepoběží už prezenční listina. My vám věříme, že budete chodit až do pátka a tu důvěru vám bohatě oplatíme. Zítra po přednášce budou u pana doktora Blaže, který sedí tady. Dneska na tomto místě, zítra bude třeba někde jinde, ale bude určitě předsálí třeba. A tam vám vydáme papírová osvědčení, která můžete použít jako doklad dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků a předložit ve škole jako vaši trofej ze Sobotky. Pokud se stane, že třeba v pátek budete ještě dospávat a nepřijdete včas, bude na vás osvědčení čekat v Ičku, u paní Havlové zřejmě, a pokud budete dospávat až do soboty a pak vám pojede vlak, tak prosím vás, napište na mks@sobotka.cz, říkám to dobře, pan doktor, doufám, a my vám pošleme to osvědčení v elektronické podobě a sami si ho zdarma vytisknete. Jo? Takže tolik z mé strany a předávám paní doktorce Vaňkové slovo. Tak dobré ráno, dámy a pánové, vítám vás už na čtvrté přednášce našeho cyklu ve stínu a my jsme chtěli také, aby mezi těmi literárně vědními, historickými přednáškami byla i nějaká lingvistická a napadlo nás oslovit pana docenta Miloslava Vondráčka, bohemistu, lingvistu, který se zabývá vším možným v rámci lingvistiky a bohemistiky, ale mimo jiné také těmi slovními druhy, které nejsou asi na výsluní naší pozornosti, těmi substantivy a slovesy a tak dále, ale zabývá se mimo jiné velmi zajímavě právě tím slovním druhem, který je až na konci té pomyslné řady, jak se to vždycky učíme ve škole, že ta citoslovce nebo interjekce jsou až na posledním místě. Ale my dneska uvidíme, že mají velmi pozoruhodné funkce a že tenhle ten slovní druh může být pro naši pozornost teda velmi zajímavý. Pan docent Miloslav Vondráček působí Ústavu pro jazyk český Akademie věd České republiky. Zabývá se tam gramatikou, ale i slovníkem. Tam se vytváří hesla akademického slovníku spisovné češtiny a v rámci každého toho hesla vždycky musí být uvedeno, v jakých slovně druhových pozicích ten daný výraz může vystupovat a se vším tím příkladovým materiálem a tak dále. A to je právě jeden z úkolů pana docenta Vondráčka. Také jste jeho jméno mohli zaslechnout v souvislosti se Slezskou univerzitou v Opavě, kde v poslední době působí, ale dlouhá léta učil také na Hradecké pedagogické fakultě Hradecké univerzity. Takže, pane docente, máte slovo vy a... Děkuji vám mnohokrát. Děkuji. Děkuji za uvedení. A omlouvám se za ty barvy, které... Já to slyším nějak velmi... Omlouvám se za ty barvy, které byly voleny, ale cíleně měly korespondovat s tematikou tohoto ročníku Šrámkovy Sobotky. Měly to být stíny červencového lesa. Měl jsem přímo představu Čapkova stínu Kapradiny. Takže, ale teď si říkám, můžeme si také něco domýšlet. Ono to taky nakonec v jazyce neustále. Já začnu dvěma
citáty. První z nich bude se vztahovat k francouzskému lingvistovi Claude Ajègeovi. Zabývat se jazykem znamená zabývat se člověkem, který jazyka užívá. Že mám-li hovořit o slovních druzích, o něčem tak zdánlivě formálním, školském, tak je to ale současně nahlížení pod pokličku toho, co se děje v nás, když volíme nějakou uchopovací formu. Jakože jazyk je rastrem, zprostředkovávajícím nám přístup ke světu. Takže se díváme na něco velmi skrytého, tajemného a vždycky je to primárně ta disciplína, nebo aspoň můj zájem se stahuje k člověku jako definovaného užíváním jazyka, zase jazykem jako to jeho, ale v tom nechci být příliš odvážný a říkat jeho produktem to. Takže Claude Ajège. A druhý citát, to je z knihy Člověk a řeč. Druhý citát patří Ludvigu Wittgensteinovi. Věta je model skutečnosti, tak jak si ji myslíme. Pro mě výrok, je to výrok z traktátu logicko-filozofického, jeden z nejfantastičtějších vůbec. Když tu knihu, když jsem ji viděl poprvé, tak jsem skřípal zuby. Říkal jsem si, pro Bůh, jak někdo o jazyce může psát tímto způsobem. A dnes v tom vidím vůbec nejfantastičtější výrok, který nám umožní mnohé pochopit. A celý ten dnešní můj výklad se bude týkat vlastně struktur, strukturace jazyk, strukturu, rujícího potenciálu jazykových prostředků a simplexních nebo analytických struktur, tak jak se nám různě nabízejí v různých situacích komunikačních. Tedy věta jako model skutečnosti, jak si ji myslíme. S tím přistupme prosím k tomu dnešnímu tématu a poslední takový obecný odkaz se bude týkat pražské školy, pražského strukturalismu. O něm slyšíme dlouho, jsme na něj hrdí, že se tu rozvíjel v rámci evropského kontextu a přesto, když se podíváte do literatury, kterou považujeme všichni za závažnou, byla určující pro vývoj lingvistiky, všichni jsme se učili to, co pramenilo z těch vědeckých děl, tak jakoby se zapomínalo na základní principy strukturalismu. Jedna z těch základních pouček, a já zmiňuji celý strukturalismus prostě i proto, že Ludwig Wittgenstein patřil mezi strukturalisty, jedna ze základních pouček zní, že hodnota každé jednotky, tam berme i jazykovou jednotku jakéhokoliv typu, můžeme vzít slovo nebo větu a výpověď, hodnota každé jednotky je dána hodnotou jednotek okolních. To znamená, že v jazyce nemůže existovat jedna forma, která by, respektive nemohou existovat dvě formy, které by souběžně nesly jeden a týž význam. A teď se dostáváme k tomu, jak já jsem vůbec přišel k tomu zvláštnímu tématu, k takovému banálnímu, marginálnímu, okrajovému, jako jsou třeba interjekce nebo vůbec slovní druhy. Ono se to přesně týká toho pojmu a pak ještě zmíním centrum a periferie jako jedny ze základních, z ústředních, centrálních, kruciálních pojmů pražské školy, pokud nám nějak pomohou dostat se k tomu tématu dnešnímu. Měl jsem kdysi dávno v rámci svého tuším doktorského studia za úkol nějak se popasovat s podstatou predikace, co to je prostě přísudek, čím je definován, čím je podmíněn. A jak je, protože patrně dá se předpokládat, aspoň v některých přístupech, že to bude souviset s existencí či neexistencí podnětu. A teď jsem se dostal v literatuře k tomu, že věty typu třeba bolí mě v zádech, že jsou najednou vlastně tak srovnávány, že to je vlastně totéž, jako když řeknu bolí mě záda. A
sněží, že v zásadě jako padá sníh a že o to tak nějak nejde, jestli v tom sněží podnět je nebo není, protože když tam není podnět lexikálně vyjádřen, tak tím podnětem je přímo mimojazyková skutečnost. A tohle člověk četl v literatuře od velmi vážených autorů. A říkal jsem si, probuh, tady něco nesedí. To právě popírá tu základní poučku, že dvě formy nemohou znamenat totéž. Prostě když říkám, bolí mě v zádech, je to zcela jistě něco jiného. A teď se snažíte potom mít, kde jsou ty rozdíly. A vůbec zaujal mě najednou celý ten fenomén takzvaných jednočlenných nebo bezpodnětých věd typu prší. Najednou si všimnete toho, že tento typ větných struktur se týká několika oblastí. Jsou tam meteorologické jevy, meteorologické stavy nebo klimatické stavy, typ prší, stmívá se, sešeřilo se, uhodilo, do chalupy uhodilo, tento typ. Potom psychosomatické stavy, je mi nějak, je mi zlé, je mi smutno. A pak takzvané tajemné procesy a děje. V hodinách hrklo, v kamnech hučí. Jo. Když budete tento typ věc sledovat, vždycky to jsou nějaké výroky, kde s tou situací nic moc nejsme schopni udělat. Když jsme víceméně bezradní. A mně se zdálo, že právě ta bezradnost se promítá do toho, že tam chybí něco takového, něco tak exkluzivního, jako je nominativ. To už se dostáváme do vcelku formálních záležitostí. Ono to vypadá, že pády, to je taky něco, to jsou formy a já, co nějaké skloňování a semantika. Ale pády, to je vrcholná semantika, byť velmi abstraktní. Dostáváme se na značně abstraktní úroveň, ale nominativ, to je něco úplně mimořádného, k čemu se vztahuje celý potenciál slovesa, právě ta predikační schopnost. A to, jestli ve větě je nebo není něco takového jako nominativ, je zásadní pro to, jak vnímáme tu strukturu jako celek. Myslím si, že není náhodou, že logikové si vzali z výrazových prostředků jazyka subjekt predikátovou relaci, tedy větu s podnětem a přísudkem, a ji použili pro konstrukci logických soudů. To je analytická struktura par excellence a vůči ní, proto třeba v těch dnešních svých popisech syntaktických, nepovažuji genitiv za variantu podnětu, prostě proto, že pak byste, když připustíte, že variantou podnětu je genitiv, vody ubylo, genitiv kvantitativní, partitativní, záporový, já nevím, jak všelijaké označíme, tak pak už můžete připustit kterýkoliv jiný pád. Ono se někdy mluví o dativu, o instrumentálu a dalších pádech, jako o pádech degradovaného subjektu. Ale v tu chvíli najednou rozmlžíte celý ten systém, takže fakticky větu s subjektem, s nominativním subjektem, s predikátem považuji za strukturu se zcela jinými pragmatickými hodnotami, tedy třeba se stylovou hodnotou úplně jinou, než věty bez těchto vlastností. A právě přes ty věty typu prší, víceméně věty do značné míry rezignující, rezignované na hledání nějakého původce, nositele stavu, se dostáváme až k další fázi toho propadu, toho kognitivního propadu. Jo, to, že nejsem schopen, nebo třeba ochoten, nemohu v tu chvíli říct, proč to takhle je, co se to se mnou děje, když říkám je mi nějak. Jakmile řeknu, já mám tu a tu chorobu, nebo ten a ten problém, už najednou jsem na jiném kognitivním nivou, než když říkám je mi nějak. Ještě v dalším stupni potom objevíte výroky typu kde už nejsme schopni vůbec ničeho.
Velmi rád poslouchám výroky o jazyce z úst astronomů. Ono je to vždycky velmi užitečné, když o jazyce mluví někdo, kdo není zatížen těmi teoriemi, právě tím vším, co jsem teď zmínil, ta zjednodušení, která čteme v naší tradiční literatuře. A oni pracují, to jistě registrujete, s pojmem singularita, s nekonečně malým hustým prostorem, časoprostorem, vlastně s čím si co popírá vůbec existenci časoprostor, neexistuje. Neexistují dimenze typu čas a prostor, singularita. A takovéhle singulární chápání světa, to je právě skryto v interjekci. Tam je celý svět zhuštěn do toho jediného och. A teď ještě vnímáte další věc, že se dostáváme na samou hranici existence jazyka. Že je velkou otázkou, když já tady udělám takovéhle jestli vůbec jsme ještě ve sféře lingvální, pomožme si tím, že odlišujeme ještě nějaké jevy paralingvální, ty jsou těmi lingválními neseny, tam říkáme, že tam patří třeba intonace, rytmus, bezprozodický systém jazyka, takové jevy, a potom non-lingvální. Kde jsou ty hranice, to se tu budu snažit nějak vám ukázat, jak v čem spočívá jejich hledání, ale do těchto oblastí vás právě chci vést, do této problematiky. Tím se dostávám zpátky k těm pojmům dosud upozaděným, to je centrum a periferie. My na jednu stranu si můžeme pomoci tím, že jsou nám dost jasné. Máme představu o tom, co to je centrální jev, nějaký základní, ústřední, a periferie, co si na okraji. Dobře, představme si, že probíhá nějaká komunikace mezi centrem a periferií, že některé věci třeba odcházejí z toho centra tím, jak zastarávají na periferii, až postupně vymizí z jazyka, jiné zase přichází na základě různých podnětů, dostávají se do toho centra. K tomu je velmi instruktivní ta dvojice termínů a velmi rád ty používám. Na druhou stranu je tak zrádná, a v podstatě cokoliv zde řeknu, budu se snažit i hned zpochybňovat, aby proto to zpochybňování je podle mě základ všeho. Když máte to centrum hledat, probuch, jako, co to jsou ty velké slovní druhy? Ano, já bych se mohl držet biblického pojmenuje a panujím. A patrně bychom z toho usoudili, že tím centrálním slovním druhem, tím pojmenováním, že budou substantiva. A když já tam mám hledat centrální substantivum, to je něco tak marného. Já nevím, jestli se dostanu vůbec k promítání něčeho. A jestli tam dojdeme ke slajdu, které má naznačit něco, čemu říkám slovně druhové kontinuum, tak tam byste viděli, že mám-li najít v rámci substantiv ještě navíc nějaké centrální substantivum. To je pekelná práce. A říct, že to je ten největší slovní druh. Paní docentka to řekla velmi dobře, interjekce citoslovce na konci celé té slovní řady. A to je velká otázka, kam patří, jestli tam vůbec patří do té řady. Já se studentů často ptám a z toho hlediska vynechal jsem celé představování, třeba na něj přijde, ale je to zajímavé, protože si zase ověřují jejich měnící se perspektivu, taky přicházejí do rukou jiný vyučujícím, tak o nich dostávají jiné podněty, tak chci slyšet zkrátka jejich reakce. A ty nejbanálnější otázky, které jim kladu, jsou nejzrádnější. Takže dělám to 30 let, nebo jak dlouho, že napíšu na tabuli slovo přišel a ptám se jich, kolik vět, kolik slov je v té větě. To jsou nejpříšernější otázky. A tak jednu banální si dovolím, kolik máme slovních druhů. Tam se proto, že když jsme psali jednodílnou akademickou gramatiku, ta vyšla v roce 2013, tak jsme se dívali, jak vůbec pojmem
tu kapitolu o slovních druzích svěřil docent Štícha, šéf toho projektu svěřil mě, ale tak nějak jsme se domlouvali, jak to pojmeme, teď jsme se dívali do německých gramatik, jak to mají ponětí pojaté oni to téma s německou precizností. Že jo. Teď jsme zjistili, že oni mají asi 37 slovních druhů. Že třeba pro člen mají samostatný slovní druh vyčleněný, tak jsme říkali, pro Bůh, tohle cestou nechceme. A proto se ptám, abych relativizoval ty jistoty, že něco musí být zrovna tak třeba, jak my jsme to ve škole měli. A studentům záměrně říkám, že já jsem se na prvním stupni učil 9 druhů slov. Řada z vás už se pak učila 10 druhů slov, tak jak to teda s těmi slovními druhy je, když takhle libovolně najednou si tam někdo přidá. A teď kolik jsem jich udělal já v akademické gramatice, tak to asi nebude odpovídat ani jednomu tomu číslu možná. Ale zaplať pánbu, pan kolega zmíněný Štícha mi dal velký prostor, on tu kapitolu nazval druhý slov, nikoli slovní druhy, těmi úžasně uvolnil ruce, protože já jsem si pak mohl hrát s tím, že s některými kategoriemi ano, budeme dál v té gramatice pracovat, ale nikoli jako se slovním druhem, ale prostě s druhem slov a velmi často saháme k pojmům typu kvantifikátor, spíše než číslovka třeba, protože těch kvantifikátorů máme v jazyce široké množství, to je tak zajímavá sféra, nebo třeba konektory, nebo nějaké textové orientátory. To jsou kategorie, po kterých saháme prostě proto, že slovně druhové kategorie. To je věc tak stará, kterou přebíráme, tak jeden slide je tam zaměřený na Dionýzia Tráka, Dionýzia Tráckého. To jsme 170 let před naším letopočtem a my bychom mohli jít ještě dál ke staroindickým gramatikům, k popisovatelům svatého jazyka sanskrtu. Zjistili bychom, že operovali v podstatě tými slovně druhovými kategoriemi, se kterými nakládáme dodnes. A oni jsou už pro nás leckdy jako svírající. Tak tohle všechno se budu snažit ukázat, jak je to na jednu stranu problematické, na druhé straně nesmírně zajímavé. Ke slovním druhům. Jak vážně je vůbec brát? Nevím, jestli na té stránce něco vůbec můžete vidět. Vlevo jsou jakési 4 slovní druhy, které možná při troše snaze dokážeme obhájit. Já jsem říkal, letos si dokážeme domýšlet a někdy je to lepší. Které považujeme za obhajitelné. Asi bychom se nějak shodli na tom, že substantiva jako slovní druh udržíme. Asi adjektiva, i když hranice mezi nimi za ní už bych rozhodně nechtěl dávat ruku do ohně a byla by to hodně zajímavá oblast, jako vůbec všechny slovně druhové přechody jsou zajímavým fenoménem. Asi možná slovesa, i když ta jistota o tom, kde končí sloveso, to je zas něco tak zrádného. Ono v plné své výbavě má asi 220 tvarů sloveso. Ale my spoustu z nich považujeme přitom za součást paradigmatu jména. Někdy přídavného, někdy podstatného. Takže už jenom to, jak s nimi naložit, s těmi formami do slovníku, jestli je tam dávat, k čemu je přihnízdovat, jestli ke slovesu nebo ke jménu, to je ohromné pole problémů. Takže a příslovce, tam je další nejistá hranice vůči takové, proč máme měkce a měkko, třeba dva typy adverbí vedle sebe, nebo vesele, veselo, což Komárek třeba to veselo bude označovat za jmenné tvary adjektiv a jistě v tom má pravdu, tak i tam bychom zjistili, že ta hranice je značně nepevná. A vůbec zase to, co mě přimělo zabývat se tou drobotinou ve slovních druzích, tak to byly výroky v té literatuře, kterou zmiňuji. A to je Havránek Jedlička, to je starší Trávníček, takováhle klasická literatura, kde se tak jedním šmahem řeklo,
tato větná adverbia neboli částice. A já si říkám, jako pro Bůh, co to je? Větná adverbia neboli částice, to si mám vybrat, nebo jak? A takže potud zase k nejistotě toho, co je to adverbium. U toho Dionýzia Tráckého třeba bychom právě našli, co si co dneska bychom dokázali zařadit, nebo asi bychom to zařadili víceméně ve věcné shodě k interjekcím, k citoslovcím, tak on to má pod adverbí, ale ten pojem můžeme chápat u něj velmi, velmi volně. A tak tolik k těm, dejme tomu, čtyřem centrálním základním slovním druhům. Pak bychom se dostali k nezákladním slovním druhům, asi bychom dokázali uhájit předložky. No, ty bych zrovna asi moc nehájil, protože one do značné míry se překrývají s předponami, jsou to v zásadě volné morfémy funkcí, takže ty bychom dokázali ze slovní zásoby vyřadit úplně, nechat je do jiné kapitoly. K morfémům je prostě přidat. A měli jsme stoleté období nejméně v jazyce, kdy se předložky prostě psaly formálně dohromady se jmény. Takže to je čistě věc konsenzu, jak s nimi budeme nakládat, jestli jako s lexikálními jevy samostatnými nebo ne. Takže těmi předložkami jsem u neplnovýznamových nezákladních slovních druhů nemusel začínat. Spojky bychom možná uhájili, i když bude značně nejistá hranice vůči částicím, protože i tam existují částice strukturující text, které fungují jako nějaké vnitrotextové konektory, spojovací prostředky, nebo ty textové orientátory, jak různě jsem to nazval, partikule, ty, které přibyly nakonec jako desátý slovní druh, s tím pojmem zase pracovali už ti staroindičtí gramatikové, ale zase tím jistě mysleli něco jiného než my dnes. Ty bychom ku podivu, ty bych oželel nerad z těch základních slovních druhů. A pak ta proklatá citoslovce, pokud se tak o nich mám vyjádřit. Nedávno na tu otázku, kolik máme slovních druhů, mi jedna studentka odpověděla 9 plus citoslovce. Já nevím, kde tu odpověď vzala, protože z učebnic to neznám, ale je to odpověď velmi chytrá. Velmi chytrá, prostě signalizuje, že oni se vůbec do té soustavy nehodí. Asi proto z té bezradnosti je necháváme někde na konci. A teď jak se to projevuje? Já se budu snažit, když už jsem naznačil ten termín, to je to slovně druhové kontinuum, k němu se třeba dostanu. Když už jsem použil těch termínů centrum a periferie, tak se podívám, jak by mohlo vypadat centrum toho slovního druhu citoslovce, interjekce. My o něm říkáme, že patří tedy k těm nezákladním, nesamostatným slovním druhům, ale přitom ona samostatná jsou. Ona jsou dokonce až příliš samostatná, protože sama dokáží suplovat výpověď, sama o sobě jsou větným ekvivalentem, říkáme, tvoří nevětné výpovědi, intonačně jsou vyděleny buď polokadencí nebo koncovou kadencí, takže ta jejich samostatnost, nevazebnost, totální nevazebnost, jediné, čeho jsou citoslovce schopna, je reduplikace. Ty, pokud to budu považovat za citoslovce, jo, no, něco takového, pokud, jak dělá mašinka, pokud se dohodneme, že to je interjekce třeba typická, tak buď reduplikace, nebo nějaké zdvojení do konfigurací typu tik, tak, něco podobného. Ale jinak jsou to totálně nevazebné prostředky, takže řadit je mezi nesamostatné slovní druhy je zvláštní. Neplnovýznamové, to taky neobstojí, my u nich řekneme, že mají jiný typ významu. Jiný typ významu. Ale kdy vůbec studenty odvádím od toho termínu význam, protože je příliš zatížený, máme ho příliš spojeného s představami, už hledáme něco, co právě máme spojeno s plnovýznamovými slovními druhy. Takže spíše navádím na pojem hodnota,
anebo funkce, ale neideálně hodnota, že s jiným typem, ale říkejme tomu pro tuto chvíli významu. Čím jsou velmi nápadné, to je fonotaktická utvářenost, fonotaktická výjimečnost. Jsou příznakové po všech stránkách tu strukturou, ať už tam dám nějaké fíha, nebo brrr, něco takové, takové struktury. To všechno je ale pramenem řady problémů, protože když se soustředíme právě na takto vymezené jádro slovního druhu, pak nám bude dělat veliký problém popis celé v periferie nebo vůbec uchopení periferie. A ta je pro nás ještě zajímavější. Pak další, ta k té přílišné samostatnosti zmíněné a nevazebnosti patří to, že nejsou větným členem, pokud nemluvíme o jejich sekundární funkci, jakože jsou schopny nahrazovat jiné slovní druhy, chovat se jako verbum, dokonce získávají některé kategorie slovesa, třeba dokážeme vykat v citoslovcích na té. Hele, heleďte, takové prostředky, prostě to ano. A je to ve školních učebnicích, použijte citoslovce v roli přísudku a podobně, to všechno dokáží. A pro nás je důležité všimnout si toho, co nazvala Klára Osol sobě v novém encyklopedickém slovníku češtiny, že zakládají rudimentární nevětné výpovědi. To je pro nás základní. To je ta neanalytická reflexe světa. To odevzdání se světu a jeho verbální manifestace, pokud máme citoslovce považovat za součást jazyka. Dionýzia Tráckého přeskočím, tam jsem po něm přeskočil i zmínku o římských gramaticích, od níž máme ten termín interjekce. Inter plus jacere, to znamená vložit, vhodit, vmést mezi. Římané považovali interjekce za jakési vmetky. Jistě to můžeme připisovat rétorikům, možná, že spíše za vady rétorické, za nějaká vatová slova, nadbytečná, za kažení projevu, projevy emocí, za něco obtěžujícího, tak to můžeme chápat. A ještě u Gebauera najdeme taky kalk tady toho dnešního mezinárodního interjekce. On používá termínu mezislovce. I ten termín, který dnes používáme školský, citoslovce, je zapeklitý, zavařil mě s ním právě pan kolega Štícha, ale k tomu se třeba dostaneme, když jsem mu napsal kapitolu o citoslovcích, tak jsem ho tak strašně rozčilil a on se dokáže hodně rozčilit, že mi říkal, to snad nemyslíš vážně vůbec tohleto, to jsou citová slovce, tam patří au a takovéhle výrazy. A já mu říkám, Františku, ale to není popisný termín, to je značkový termín, to nelze brát do slova, kam bys tam dal všechny ty kikiriky a takováhle imitativní interjekce. Kam bychom to dali. A pak jsem ho musel nějak přemlouvat a teď jsme velmi složitě hledali hranici toho slovního druhu. A ty periferie jsou vždycky zajímavější než to samotné centrum, které budeme mít třeba potíž vymezit, ale tady nevím, jestli na něj uvidíte lépe. Nám stačí, tak jako jsem redukoval, ani nevím, jestli jsem to vlastně řekl, kolik je slovních druhů v té jednodílné a posléze ve čtyřdílné akademické. První díl ze čtyřdílné akademické vyšel roku 2018, druhý díl 2021. Tam jsem opět dostal kapitolu o druzích slov, takže tam je 8 slovních druhů. Všude jdu tou cestou minimalistickou, takže zase nám stačí pro základní představu o citoslovcích 3
základní typy citoslovce emocionální, potom široce pojatá kontaktová citoslovce a potom zvukomalebná, nějaká imitativní, napodobující. Příklady snad přečtete. Nejdokonalejší popis, jaký kde nacházím, ten předkládá Akademická gramatika, Akademická mluvnice z roku 86. Myslím si celkově, že to je nejdokonalejší dílo, jaké dosud máme. Tam psal kapitolu profesor Uličný, chválí mi naprosto vážně, ačkoliv má řadu problémů, protože se, když se do ní detailně podíváte, tak se v mnohem překrývají příklady částic a částic a citoslovcí. Ne, že by se to nedělo, že ty též formy figurují v obou funkcích, ale tam se překrývají i funkčně. Ale budiš. Já to zmiňuji proto, že u Uličného nacházíme daleko detailnější popis, ani ho nebudu důkladněji číst. V té základní klasifikaci se, dejme tomu, překryjeme, jenom on podává velmi detailní klasifikaci v rámci každého toho typu. To znamená u emocionálních, snad to tam lépe přečtete, oblast projevů libosti, nelibosti, zájmu, nezájmu, posměchu, překvapení, úžasu, obavy, smutku, želu, uznání. To všechno, když říkám o emocích, které ventilujeme právě přes tyto prostředky s tou maximální odevzdaností a s tou rezignací, tak to, abychom měli představu, jakou šíři psychosomatických stavů, tak vyjadřujeme. Kontaktová citoslovce, povzbuzovací, otázková, žádací, výhružná, odpověďová, nabízecí, upozorňovací, zakazovací, ale pak tam má na konci třeba povely. Jo, to bude jedna z věcí, které mě zajímají a bude to taky otázka pro vás. Bez toho, že bychom museli aspirovat na nějakou odpověď. A potom zvukomalebná citoslovce, tedy napodobující a teď živé původce, a to jsou jejich hlasové projevy, dechové, projevy dechového ústrojí, při jídle, při pohybu a další a další. Takže u něj najdeme nepochybně nejpodrobnější klasifikaci. Co je pro nás, co by pro vás mohlo být zajímavé a co je současně důvodem, proč si nedovolím říct, že interjekce jsou jevem periferním v jazyce. Rozhodně takové konstatování by nebylo snadné hájit. A já jsem zapomněl třeba vůbec, ano, máme-li mluvit o centru a periferii z hlediska slovních druhů, kdybychom vzali frekvenční kritérium, buď jestli byste se učili 10 slov nejfrekventovanějších v jazyce, víte, že to jsou synsemantika, že to jsou samé spojky předložky. Pokud pracujete s korpusem, pracujete s kolokacemi, se souvýskytem, hledáte nějaké plnovýznamové slovo, zajímá vás jeho okolí, seřadíte to okolí frekvenčně, víte, že vždycky vám na prvních pozicích vyjedou synsemantika, takže co to je centrum, to musíte nejdřív dát kritéria pro posuzování té centrálnosti jevu. A co mě zrazuje od toho říct o interjekcích, že to je nebo není centrální nebo periferní jev, to je to, že se k ním upírá pozornost, mluvíme-li o původu jazyka, o počátcích jazyka. A to myslím teď v perspektivě filogenetické i ontogenetické. Nejméně 5 vlivných teorií hledá původ jazyka v interjekcích. A tím vůbec nechci nějak relativizovat kreacionistické teorie vzniku jazyka. Myslím, že jsme schopni se vejít při respektu k těmto teoriím i do nich, prostě nechávat jim značný prostor.
Bauvau teorie, to je teorie Maxe Millera z druhé poloviny 19. století. To měla být posměšná teorie, výsměšná teorie, která narážela na Rousseaua a Herdera, hledající původ jazyka ve zvukomalebných interakcích, tedy v nápodobě zvuků, prostředí, zvířat, klimatických jevů, užívaných nástrojů a podobně. Takže z toho, co on parodoval, mělo to být sarkastické prostě znevážení těch úvah Rousseauových, se stala jedna z vlivných jazyků, časem ještě rozvitá v ding-dong teorii. To je podobná, vlastně to je podtyp té teorie Bauvau, nápodoba rezonančních projevů vibrujících věcí. Úskalí tady těch teorií je možno hledat v tom, jak vznikla pojmenování věcí nevydávajících zvuky. Ale i tam už si dokážeme pomoci nějak, že na principu analogie a podobně. Tak berme v úvahu tuto teorii nebo skupinu. Puch-puch teorie. Ta zase staví na výrazech emocích, jako počátci, ne, ty klade do počátku jazyka. Je velmi vlivná, protože zase ti, kdo ji obhajují, tvrdí, že vždycky pro lidské společenství byly důležité sdílené emoce. Jejich předávání bylo to, co utvářelo lidské společenství. Takže další skupina interjekcí, o nich jsme hovořili, tedy výraz strachu, překvapení, ale i obdivu, prožívané bolesti, sdílené bolesti a posléze přenášení těch označení na nositele, takových stavů nositele, obdivu nebo strachu, který vyvolávali. Takže puch-puch teorie. Jo-hi-ho teorie. Do češtiny, v češtině se někdy jako protějšek používá hejrup teorie. Už z toho je vidět, že zase mělo jít o název posměšný. Ta se upíná k bezděčným projevům člověka při namáhavé činnosti, ať už při práci nebo při projevu, to jsou nějaké projevy dechu, tak jak jsme je třeba viděli u uličného klasifikace citoslovcí, ale z nich dosti patrně vznikly i koordinační interjekce, tedy anebo rytmizační, tedy sjednocující kolektiv při práci. Zase berme třeba lov nebo nějakou takovou společnou činnost, nebo tanec, nebo podobné zájmové aktivity. Takže hejrup teorie. Od bezděčných zvuků provázející fyzický výkon k rytmizačním zvukům. Tata teorie, velmi, velmi zajímavá, říká se i gestická teorie, mluví o orálním gestu. Ten termín mě přijde nesmírně zajímavý a inspirativní. Jo, jak fyzické gesto, jakože omluvě těla, já se omlouvám za to, že celou dobu sedím, nakonec jsem zvolil kvůli notebooku tady tu polohu. Řeč těla je to základní, řeč očí, to jak si pomáháme mimickými prostředky, řečí těla. Ta verbální složka je z hlediska informačního spíše doprovodná. Samozřejmě tady bych neměl pravdu s ohledem na funkční styl, komunikační sféru, o které bychom chtěli hovořit, ale v běžné komunikaci je to výchozí oční kontakt, zrakový kontakt, řeč těla. Takže gestika
fyzické gesto, doprovázené gestem orálním. Když jsme na poli interjekcí, uvědomte si tam třeba tu sféru kontaktových interjekcí. Kolikrát všechny pozdravy, všechny přednost ve dveřích, kolikrát provázíme ta slova různými pohyby, ať už to jsou úklony, vytváření prostoru pro komunikačního partnera. Neustále je tam řeč těla. Takže co je průvodcem čeho, co je primární, co je doprovodné, to je velkou otázkou. A kdo jste se učil český znakový jazyk nebo znakový jazyk neslyšících obecně, víte, jak blízko k sobě ty prostředky mají, jak je to nesmírně zajímavá zase oblast pro zkoumání a celá ta oblast, ta teorie a pojem orální gesto, ten si zapamatuji, prosím. A pak poslední, kterou zmíním, je imperativní teorie Geza Reveše z první poloviny 20. století. Ta staví zase na koordinačních interjekcích, z nichž povstal imperativ jako základní výchozí forma slovesa. Zase jsme blízko té Heyroop teorie a celá ta cesta, když si pak promýšlíte, protože já vím, jak zmínil jsem tu studenty, na co se jich ptám, takhle jsem se natrápil vlastních dětí, abych z nich dostával to, kde oni spatřují, co vůbec definuje třeba medvěda, a proč se to děje, že my říkáme, že medvěd bručí, že medvěd se staví na zadní, když to bručení a medvěd jsou jedno a to též, to je jeden fyzický celek, zdá se. A proč my to analyzujeme na dva jevy, nebo kočka pije mléko, na tři, kočka a mléko by chápali jako dvě substance, ale proč extrahovat z kočky to pití kočičí? Takže s těmi otázkami jsem je trápil, kde, v čem spočívá ten rozklad, proč to děláme. A tady u té imperativní teorii ten poukaz k tomu, že sloveso ten základ má někde v interjekcích koordinačních a že z něj potom povstávají slovesa v té ohromné výbavě, jak jsem ji zmínil, až 220 tvarů. To je velmi zajímavá myšlenka. Vrátím se zpátky k interjekcím a k tomu termínu singularita, který jsem si půjčil z astronomie, tedy simplexní obraz struktury a připomínám toho vstupního Wittgensteina. Věta je model skutečnosti, jak si ji myslíme. A tady máme najednou ten zcela odevzdaný výrok. Bože. A teď myslím to, bože, jako interjekci, nikoli rouhavo, za to se omlouvám. Nikoli jako vokativ. Jako vokativ, tvar substantiva, i když je to možná zase něco úplně výjimečného mimo řadu slovních druhů. Mohlo by to být slovní druh o sobě. Mimo paradigma podstatného jména, protože funkčně je to opět něco úplně jiného. U vokativu bychom byli na úrovni interjekce, zase nevětná výpověď, elementární struktura, světnou funkcí, tak dejme tomu to, zkusím říct. Takže tady ten naprosto nestrukturovaný, bodový, simplexní model, citoslovečně vyjádřený. Fuj. To jsem se. Au. Takový hlavní křik bodový. Nebo vemte si dítě hrající si na vláček, že bude dělat. Zkuste tam vytvořit
gramatickou kategorii času. Zkuste to převést do minulého času, do budoucího času, do kondicionálu. Zkuste tomu vytvořit gramatické kategorie slovesa. Nedokážete to. Takhle dokážeme my pochopit, co to znamená ta simplexnost interjekce. Tam neexistuje časová dimenze, neexistuje tam nějaká analytičnost typu subjekt predikát. To je ta pohlcenost v jednom a my to pochopme třeba na té dětské hře, vyjádřené citoslovcem provázejícím hru. Jakože to citoslovce si vytvoříte z čehokoliv, kdo sledujete hraní si dětí. A tím se od těch filogenetických, od filogenetického aspektu na to, že se upíráme k původu jazyka, hledáme, kde jsou ty jeho prameny z hlediska historie lidského rodu, tak se podívejme analogicky na vývoj dítěte, když už jsem ho zmínil, jak to vypadá. A samozřejmě proč takovou, všechny ty paralely jsou vždycky nebezpečné, ale jsou jistě i obohacující. A tak víme, zmíníme u dítěte fáze prvního křiku, ať už jako reflexního projevu, nebo jako vyjádření nelibých pocitů, až k období broukání, žvatlání, napodobujícího žvatlání a posléze, někdy řekněme ke konci prvního roku, k období prvních slabik a prvních slov. Aspoň tak my to z perspektivy dospělých chápeme, že jde o první slova. Že nejde o hru s mluvidly, to už jsme schopni říct podle sledování neuronálních aktivit, mozkových aktivit toho dítěte, že nejde o čirou hru s mluvidly, že to jsou opravdu počátky řeči podle toho, která centra mozku se aktivují porovnáním s činností mozku dospělých, jsme schopni to věrohodně konstatovat. Ale zase to, že my řekneme, když dítě dá a v celku zákonitě, to jsou slabiky typu má, bá, tá, které dá dohromady a dejme tomu, že je zvládne už zredublikovat a vytvoří něco, co pro nás vytváří obraz slova máma, tak ano, my nadšeně plesáme, podporujeme ho v tom ano, ano, tvrdíme ano, přišla máma, máma to je. A tu hodnotu, to, že je to slovo, to, že řeklo máma, tomu přisuzujeme my ze své perspektivy. A já, jestli to tam je vidět, na konci té stránky tam píšu, jestli toto dětské máma, i to píšu bez kvantity, a znovu říkám, není náhodou, že prakticky ve všech světových jazycích označení pro motku má zhruba tuto hláskovou strukturu. Jsou to samozřejmě ty nejsnadněji artikulovatelné skupiny. I když ještě snazší vokál je středová střední, ale tak dejme tomu, nebudeme se do toho zaplétat. A ptám se tam naprosto zásadně zase, my tou reakcí, jako bychom říkali, a dítě řeklo máma, pojmenovalo mám, chováme se tak, jako že dítě řeklo, použilo substantivum, ale je to substantivum? A proč se takhle ptám? Nejenom bych zase osvětlil počátky řeči u dítěte a u lidského rodu obecně, ale co obnášejí slovní druhy. O substantivu můžeme existovat, můžeme uvažovat tehdy, jestliže existuje nějaký protějšek jeho. Tedy o substantivu můžeme existovat, jestliže proti němu existuje verbum. Ale to dítě nemá k němu verbum. Ono ještě nemá, že tady je máma a ta máma přišla. Takovou opozici ještě nedisponuje. To bude trvat dlouho, dlouho. Neexistuje ani opozici máma nějaká, moje máma, probuh, to je tak složitá konstrukce. Takže abyste vymazili substantivu, musíte vůči něčemu. Takže to je perspektiva naše, kterou my mu sázíme. A takhle to bude trvat dlouho, dlouho, i to dítě se bude vyvíjet, Piaget tomu říká Uh,
teď mi vypadl ten terén, jak on tomu říká, to je jedno, vzpomenu si na ně a připomenu vám je dodatečně. Žije ve smíšeném světě, kde částečně už se do něj dostává jazyková struktura světa dospělých a ono ji postupně do sebe nasává, ale bude to trvat až někdy do 6. 7. roku, než se ustaví gramatika, než vznikne, třeba když jsem řekl substantivum, to by znamenalo, ono řeklo substantivum v nominativu, opět to všechno zpochybuňuji, jo? Protože u něj neexistuje nominativ, protože není vymezen vůči akuzativu, dativu, to prostě nic z toho neexistuje. To máma, které řekne dítě a třeba opravdu to začne říkat ve chvíli, kdy si uvědomí přibližování se své nejbližší osoby. Ale to je pro něj v tu chvíli veškerý svět, to znamená úplně všechno. To může znamenat hlad, to může znamenat to očekávané nasycení, tu jistotu, tu touhu po kontaktu. To je celý ten, zase celá singularita, celý svět je pro něj zatím schnut v tom jediném slově, které existuje, než se k němu vytvoří druhé slovo, a přijde tam nějaké bába nebo táta nebo cokoliv, přijde jako výraz druhý a začne se vytvářet ta složitější struktura světa, kterou známe ze slov, já nevím, významově souřadných, a to už bychom šli do nějakých plnovýznamových slovních druhů, ale zase tady spatřeme tu singularitu na úrovni dítěte. Když jsem zmiňoval Wittgensteina, tam by bylo řada dalších podnětných věd, které výroku, které lze citovat z traktátu. Celek jazyka a celek světa si odpovídají. Jo, to je výraz holistického přístupu k jazyku, ale vemte si, co je v tom zazdělení, co jsem vám teď právě říkal. Celek jazyka a celek světa si odpovídají. Proto dítě, toto je celek jazyka v určitém momentě. Ty jeho slabiky, ba, to jak začne v tom žvatlání si, co si osvojovat a osvojí si první slovo, toto je jeho celek světa, korespondující neanalytický svět, splývavý, nečleněný, nestrukturovaný. Proto jsme u toho základního jeho Wittgensteinova výroku, věta je model světa, jak ho myslím. To si teď stáhneme k tomu dítěti, ale to si stáhneme i k nám v momentě maximálního pohlcení situací, kdy jsme ohromeni, zahlceni. A já nevím, co jsem připravil dál za slide, mohl bych to vidět, ale ani já, ještě jsem si nevzal brýle k tomu. Tady nevidím na hranice jazykového, nejazykového, to je zajímavé, ale nebudu v tom skákat, řeknu vám to předem. Co je pro nás zajímavé, k čemu vás chci obrátit? Nesleduju čas, mohli jsme se předem dohodnout, tuším 10.30 je tam psáno, takže to budu hlídat nějak dodatečně, ale čas na dotazy, dejme to, aby zbyl. Všimněte si toho, jak my mluvíme. A teď mi vůbec nejde o styl, o spisovnost, o nic takového. Sleduji přirozený jazyk, přirozený svět, filozofické kategorie, které mě nesmírně zajímají, třeba v perspektivě, kterou nabízí Jan Patočka. Už jsem tady některé ty výroky řekl, zopakuj něco z toho. Fuj, to jsem selek. Prosím tě, co mi to děláš, jako co to? Au, to jsem ale nešikovnej. Vždycky máte na začátku tu interjekci, na začátku. Jako my neděláme běžně, to jsem se pích, au! Jako, nebo to jsem selek, fuj! To by bylo velmi, velmi podivné. Vždycky je tam na začátku, bože, co se to děje? Takhle to. A připravme se na to, že ty oscilace, ty kulminace, že ty sinusoidy, kterými procházíme, to je něco velmi rychlého. Já když jsem se připravoval na ten dnešek,
měl jsem psát ten příspěvek, dokončovat, tak jsem šel jak tak odbíhal, dělal jsem různé věci, třeba jsem šel koupat hroznýše. Jsou pro mě takové zajímavé věci, protože tam si třeba ujasňuji, já vůbec hodně trávím toho, protože děláme hesla citoslovečná, to jsem schytal, právě to, že dělám na oddělení gramatiky, tak ve slovníku na mě velmi rádi takhle přetlačili ty interie, všechna ta synsemantika, protože to nikdo nechce dělat. Každý si chce udělat hesla typu kniha. Dům, domov, to je krásné. Ale teď si tam pište nějaké heslo uf, že co to má znamenat, nebo ha, nebo něco takového. A teď leckdy žasneme, protože ten slovník, akademický slovník současné češtiny začal vznikat ještě, než jsme tam přišli, paní kolegyně Bílková zde přítomná. A já, tak tam už vznikla některá hesla, takže poměrně žasneme, když se na ně díváme a vůbec si ujasňujeme, co to znamená, právě ve slovníku si ujasňujeme, co obnáší slovní druh citoslovce, protože když tam dnes nahlédnete, je tam velmi zrádná věc, třeba u hesla bác je tam uvedeno zvuk padajícího předmětu nebo něco podobného. Slovo bác je zvuk. Slovo není totéž, co zvuk padající věci. To je nějaký jazykový obraz, jazykové stvárnění toho zvuku. A teď k tomu dost složitě docházíme právě, že jazyk nějak stvárňuje třeba štěkání psa. Takže já se fakticky bavím několik posledních let, že poslouchám, jak štěkají naši psi můj pes a jak štěkají naši psi v okolí a co nás to vede k tomu, právě stvárňovat ho nějakým pro češtinu obvyklým citoslovcem. A to víme, to se učí zase už děti na základní škole, že kohouti kokrhají v každém jazyce trochu jinak a krávy bučí v každém jazyce tak, jak to nesou pravidla toho jazyka a podobně. A to jsem utekl od toho hroznýše. A tak ano, tak on byl tak spokojený v té vaně teplé vody, že představte si dvoumetrového hroznýše, jak on má dlouhou plíci. A tak ta jeho spokojenost se projevila s tím ohromně dlouhým výdechem, který zněl tak jako a tak byste, tak asi dokážeme udělat i citoslovce syčení hada, že had dělá, jak dělá had, to se dítě asi naučí. Že jo? A teď to je zase dost složitá operace, had nemůže dělat, on nemá artikulační orgány, které mám já, kde si pomůžu jazykem na alveolách, na zadní straně zubů, abych artikuloval, to je docela složitá, to je složitý konsonant. Takže on to zcela jistě nedělá, ačkoliv ten můj hroznýš při koupání něco takového nedělal, ale to nebylo zase syčení hada, on na mě nesyčel, on si jenom spokojeně oddechoval. Ale co je důležité, že když už jsem měl napuštěnou tu vanu pro hroznýše, že jsem si řekl, že vykoupu i leguána. A když jdu pro leguána, tak to musím dávat veliký pozor. To už jako musím dávat pozor i když ho jdu krmit, abych si ho nevyděsil, aby on se mi nepotloukl v tom teráriu. Protože on je řízen amygdalou. To je spouštěč jeho, já ho nesmím vylékat. On musí dřív vidět tu kytku zeleného, kterou já mu nesu, aby viděl všechny světy v pořádku. Budu krmen, nebudu lapen a sežrán. Jakmile bych spustil tu amygdalickou reakci, proto o tom mluvím, že tu jeho amygdalu mám v sobě i já. To je to, co se spustí v tom okamžiku, kdy já se vyděsím, to, co ze mě vydá ten výkřik Bože, nebo au, to je ta amygdalická reakce, která mě zachrání tisíckrát denně, když uskočím před nějakým stínem, projíždějícího vozu nebo nějakým nebezpečím, nebo nešlápnu na nějakou hranu, nespadnu.
tak mě brání týž mechanismus, který je v něm. A já to musím sledovat projevy tady těch sdílených omezení, dejme tomu, která spatřují u něj, tak je musím vnímat i u sebe a vidět, jak to probíhá, jak je tady ta exploze vyjádřená interjekcí a možná přecházející v jevy nonlinguální, možná, že to je fakticky jenom prudký výdechový proud a že jenom v beletrii, až budeme zapisovat takové hnutí, tak tomu dáme formu interjekce. To se dostáváme k té hranici jazykového, nejazykového znova. A dostáváme se k podmínkám toho, o čem hovoříme v oblasti jazyka, v naší neuronální výbavě, vůbec ve stavbě našeho mozku. A tak snad k oné zmíněné hranici jazykového, nejazykového. My jsme na ní narazili ve velmi zajímavých souvislostech opět se studenty právě v tom zmíněném Hradci Králové, když jsme se přihlásili do projektu Pražské filozofické fakulty, projektu Ústavu Českého národního korpusu a se studenty jsme připravovali přepis mluvené komunikace, tedy sondy z mluvené komunikace. Studenti měli za úkol nahrát půlhodinový rozhovor v nějaké neoficiální komunikační situaci, měli zajistit převod, přepis a takhle vznikal korpus mluvených textů, který je dnes spravován Filozofickou fakultou Karlovy univerzity. Nesmírně zajímavá činnost, právě když se dostanete na hranice vůbec jazykového fenoménu. Co to je teď, co tam ten student slyší, co má přepsat? Ano, když to je nějaký zřetelně nejazykový zvuk, tak se to zapisovalo do závorek, smích, kýchnutí, odkašlání, něco takového. Ale vy tam máte tolik nejistoty mezi tím. To, čemu říkáme hezitační zvuky. Jo. Dneska se tomu věnuje ve výzkumu komunikace mnoho pozornosti. A vůbec já jsem tady měl na začátku zmínit knížku paní docentky Vaňkové a teď bych nerad vám zkomolil název, mě když tak opravíte, ale je věnována tichu a mlčení v komunikaci. Znakovému tichu, znakovému mlčení. To je přece nesmírně zajímavé. Ty nuly v komunikaci, ty semiotické nuly, to je nesmírně zajímavý fenomén přece. A jsme zase u té hranice jazykové, nejazykové. A teďka si vemte, s čím byli konfrontování studenti. Naprosto nebyla připravena, v té době už existoval pražský mluvený korpus, brněnský mluvený korpus, ale najednou my jsme začali narážet na takové komunikační situace a když dneska do toho kina co to je? Jak to zapíšete? Komunikačně je to naprosto zásadní. Vy víte, co to je odpověď? Co s tímhle se vším chcete udělat? A teď třeba já mám psát posudek na příruční mluvnici češtiny, jestli dobře pamatuju, vyšla v 95. Teďka tam čtu v kapitole o částicích. M. Vlažné přitakání, něco takového. M. Zase zdrženlivý souhlas. V citoslovcích čtu souhlasné vyjádření. Říkám, to je nějaké divné, to něco mi nesedí. Prostě nějak se nedohodli. On každou tu kapitolu psal někdo jiný, ale tak budiš. A teď celou tu recenzi jsem tehdy předložil profesoru Uličnému. On mi říká, no to je jednoduché, to je jednoduché. Je nejazykové a je jazykové. A to je mi ale stejně tak divné, jestliže to někdo napíše,
napíše tam m, pomlčka m, jak můžu říct, že to je nejazykové? Když tomu dal nějakou, nějaké stvárnění prostřednictvím grafému, tak ano, v beletrii je možné ledasco. Ale něco jiného je právě ten beletristický obraz skutečnosti a mluvy a komunikace a něco jiného je s čím se máte vyrovnat při přepisu takovýchto sond. To znamená, třeba byl jsem vcelku nadšený, když vznikalo heslo EHM pro ten zmíněný akademický slovník češtiny. Někde je tady připravený, ale já už se budu muset taky dostávat k závěru. Kolegyně Špirudová tehdy vytvořila sedm významů, nebo dokázala vyčlenit sedm funkcí toho výrazu. Méně nadšený jsem byl, když jsem zjistil, že kolegové ji tam nechali čtyři, tuším. Ostatní z nějakých důvodů prostě byly umrtveny pro malou doloženost, ale zásadní je tam to, kolegyně Jilková nakonec věnuje mnoho úsilí věnované, zaměřuje se právě na tento typ výrazů v komunikaci a jsou nesmírně zajímavé zase, jako skákání do řeči a to, co se původně považovala, zase bychom se mohli vrátit k těm Římanům, k těm interjekcím, k těm vmetkům, tak oni to lec, když jsou právě velmi podpůrné prostředky, tady to EHM, kdy třeba podporuje kolegu v produkci a ano, pokračuje, výzva k pokračování, podpora, podněcování, takové činnosti v tom můžeme spatřovat. Takže nesmírně zajímavá hesla, ale samotné vůbec uchopit tu formu, rozhodnout se pro její zpracování, to je velká otázka. Abych to nějak uzavřel, těch slajdů je tam ještě víc. Komentoval jsem tam záměrně třeba u profesora Uličného, že mezi kontaktovými interjekcemi zmiňuje povely. Kdybych pátral mezi vámi, kdybychom měli dát dohromady nějaké společné centrum slovního druhu interjekcí, na kterém se bez větších problémů dohodneme, tak předpokládám, že byste souhlasili, že tam můžeme dát třeba kontaktové interjekce používané ve styku s koněm. My už je nepoužíváme aktivně, protože nepracujeme s koněm na poli nebo v lese, ale přece jenom v nějakém kontaktu ještě s tím prostředím jsme, že víme, že na koně se dělá hie a prr a čehý a hod a asi se dokážeme dohodnout, že toto jsou interjekce. Povelové interjekce. Asi jsme schopni se dohodnout, že když k sobě lákám slepice a volám na pipi, pipi, pipi a rozhozujím obilí, že toto je kontaktové citoslovce vytvořené a tuhle jsem fakticky strašně váhal, protože já nevím, co jsem ve slovníku dělal a možná, že jsem asi z nějaké citoslovce, no protože kočky kolem sebe mám doma všude teď a s koťatem asi hraju. A včera jsem kolegům předváděl, jak dělá moje kotě, když se ho snažím chytit. A tak jsem si říkal vlastně, jak my máme udělané kočičí citoslovce, jestli máme heslo č-č-č ve slovníku akademickém, protože ČU už je dávno zveřejněno, teď o víkendu, minulý víkend bylo zveřejněno násloví I a J, tak nevím, jak to dopadlo nakonec, jestli jsem se díval na naše heslo ČČČ, ale říkal jsem si, a nemáme, nemá tam být náhodou KOČČČ, protože já když oslovuju kočku, tak na ní dělám KOČČČ, myslím si. Ale zase já to musím doložit v korpusu, abych to heslo mohl zpracovat. Tak ale s tím na pipi, pipi se asi dohodneme, že ano. A teď, ale máme třeba psa. Heslo aport jsem se díval, že ve slovníku
máme zpracováno jako substantivum, ano, hodit mu aport, koupit nový, protože starý aport už nějak zničil a tak. A aport, když voláme na psa, pokyn přines, je to interjekce, my tak máme zpracovanou ve slovníku. Ale přistoupíme-li na to, že toto jsou interjekce, tak pak já tak musím přemýšlet do budoucna, až se bude zpracovávat další písmeno. Budete tak chtít zpracovat lehni? Budete tak chtít zpracovat sedni? A nebo v rámci slovesa sednout? Pak někde na konci uděláte za osmé ve funkci interjekce a tam uděláte formu sedni? A pro mě to je spousta otázek. A s kolegou docentem Adamem z Pražské filozofické fakulty vedeme nekonečné debaty. On mi říká, proč tvrdíte, že toto je interjekce? Proč neřeknete, že to je sloveso ve funkci interjekce? A já mu říkám, no protože ono už ztratilo všechny definiční znaky citoslovce. On není vazebné vůči, já nevím, třeba právě tomu substančnímu nositeli, původci děje. Ono ztratilo veškeré gramatické kategorie jako čas, způsob, všechno tohle to pozbylo. V zásadě já toho psa můžu naučit na povely typu 3, 8. A to, že já tam říkám sedni, lehni, to je jenom kvůli mé paměti, protože já bych si nepamatoval, co znamená povel 5, a sedm, ale tomu psovi je to úplně jedno. On potřebuje jenom, aby byly dostatečně akusticky odlišné ty povely. Takže to sední já musím chápat jako naprosto desemantizované, jako zvukovou kulisu pro toho psa. A měl bych to obrátit do toho slovníkového hesla, ale ptám se vás jako uživatele, chcete číst sední jako interjekci? A co dál? A to je právě to, čím jsem tak strašně rozčílil toho Štíchu. Že když už teda povely vůči zvířatům, proč ne povely vůči lidem? A já jsem tam nejdřív dal ještě jiné věci než povely, dejme tomu výstražné nějaké signály. Ale zase, co to je, když já jdu s dítětem a takhle řeknu pozor, dám před něj ruku, zase je to ta reakce okamžitá. Pozor, co to je? Jako jak to mám udělat do slovníku? To vykřikuju podstatné jméno? Jako vykřiknu v té stresové situaci, kdy já mám dítě a teďka vidím tu hrozbu, ta nebezpečí, jako vykřikovat nominativ substantiva, to je nemyslitelné. Zase vám připomínám toho leguána, který spustí prostě teď hned a rozbije terárium, protože se strašně lekl. A tohle to je ta moje amygdalická reakce. Zase ta mi neumožňuje vykřikovat izolovaný nominativ, nebo je to izolovaný akuzativ. To se snaží někdy mi studenti říct. A na jedné přednášce na Pražské filozofické mi to jeden student řekl, ale teď to se všechno dá vysvětlit elipsami. Jako dávej pozor. Ano, to se dá všechno vysvětlit elipsami. Ale jakmile jednou sadíte na elipsy, to nebude mít konce. Jo, elipsa je výpustka. To nebude mít konce. To pak fakticky můžete i říkat, že bolí mě v zádech a bolí mě záda, že to je jedno a bylo tma a byla tma, že to je úplně jedno. A cizincovi to někdy takhle řeknu, že je to úplně jedno, protože se mi o tom nechce uvažovat už a jsem unavený. Ale já jako lingvista to musím vědět a strukturalismus mi to prostě obíjí o hlavu, že neexistuje v autoregulačním systému, aby jeden význam, jedna hodnota byla souběžně vyjadřována dvěma různými formami. Takže co se to děje, když já takhle stavím to dítě a říkám to pozor? Já tvrdím, že tohle není substantivum, jo, že to musím popsat někde právě v sféře těch interjekcí. Ale to je Pandořina skřínka v momentě, kdy ji otevřete. Pomoc, to je něco podobného. Ta
tam je asi důležité vždycky, pokud to heslo bude někdo dělat, on je bohužel i svírán tím, co najde v korpusu, a tím bychom se dostali k tomu, jestli všechno, co najdeme v korpusu, máme považovat za seriózní, věrohodné svědectví o tom, co se v jazyce děje, protože vždycky je to, nic nebudu to komplikovat zbytečně, vliv všelijakých korektních nástrojů, těch textových editorů a redakcí a dalších takovýchhle fenomenů, které do toho zasahují. Ale třeba u toho pomoci já potřebuju slyšet to reálné stvárnění. Přece člověk, který se totálně vyděsí někde při nějakém útoku v temné uličce nebo který se topí, on nevykřikuje pomoc, pomoc, zase jako já bych potřeboval koho, co izolovaný akuzativ, pomoc, pomoc. On prostě nějak bestiálně řve pomoc, pomoc, patrně je tam to dloužené o, ale zase se někde četl, tonoucí nekřičí, což je možná další zajímavé, že toto je nějaký beletristický obraz toho, co reálně probíhá úplně jinak. Ale pro mě je zajímavé třeba to, že jsem četl, že takhle se žena ohrožená nějakým útokem ubránila znásilnění, protože prostě v tom strašném děsu křičela hurá. Ano, tomu nás vystavuje ten strašlivý šok, že uděláme cokoliv, za sebe vydáme, cokoliv, co tu emoci ventiluje. A já to vím, já jsem stělesněním chaosu. Takže třeba ještě v době školské praxe, když jsem upustil výuku a šel na oběd do toho okýnka té kuchařce, jsem byl schopen říct v tu chvíli naprosto cokoliv. Jakože jsem jim měl třeba poděkovat, nebo i pozdravit, nebo něco takového normálního udělat. Já jsem tam v podstatě cokoliv. A to právě sledujeme v těchto situacích. A ty nám korpus asi úplně tak věrohodně nedoloží. Ale já tam potřebuji slyšet právě to pomoc, to dloužení, tu destrukci. Jakože na ně se upírám vždycky. Tady jsem třeba vám naznačil, kde jsou ty hranice, co nás bude čekat a kde jsou vůbec hranice toho slovního druhu, jaké je máme věrohodně popsat u těch zvířat. A šel bych dál člověku, k člověku a k povalové technice. Jo, já nedopověděl jsem totiž to hoří. hoří. Schválně jsem vybral z požárních předpisů. Ano, kde se vám říká, jak se vyhlašuje požár klučením na kolejnici, já nevím co, a pokřikem hoří, hoří. Že? Oni tam nenapíší samozřejmě, co to křičíme, ale předpis je křičet hoří. A já si myslím, že i intuitivně, když zaznamenáme nějaké možné hrozící nebezpečí tohoto typu, že prostě jsme zvyklí naučení asi od dětství, že se křičí hoří. Neexistuje, abych si přeformuloval to eventuální sloveso do nějaké jiné podoby, jako do kondicionálu nebo do jiného času, jako to neexistuje, upozorňovat na požár. Hořelo by? Je možné, že by hořelo? Takhle přece nevyhlašujeme požár. A kolega Adam mi tehdy namítl právě, chcete říct, že když řeknu hoří, hoří, radnice hoří, že první dvě hoří jsou citoslovečná a třetí je slovesné. A já mu na to říkám, no, že především ten výrok je zcela beletristický. To není výrok z reálného světa. A pokud by byl, tak ano, to je to, co jsem tu naznačoval, to fuj, to jsem selek. A nebo au, to jsem ale nešikla. Že fakticky ta první dvě hoří mají jinou kvalitu, než já projdu tím zvratem. A všimněte si, a tím fakticky asi skončím, tohleto u studentů sleduju rád v celých celcích, v nějakých krátkých komunikátech, že zpravidla ten komunikant má začátek alespoň první jednu, dvě věty promyšlené a ten začátek je nějaký ještě tak strukturovaný. Pak ho pohltí emoce a střed kratšího komunikátu bývá velmi, velmi takový nestrukturovaný, řeknu. A v
konci zase už se snaží nějak to uzavřít a zase je přehlednější ten závěr. Takže to, že my procházíme nějakými emočními zvraty sinusoidami, to je, myslím, v celku obvyklé, zvláště u nepřipravené komunikace, a můžeme to sledovat v řádu mikrosekund a sekund a v rámci rozsáhlejších celků minut a hodinových nějakých sekvencí. Chtěl jsem tím uzavřít, stejně řeknu jedno z těch posledních, co si můžete uvést, odnést k úvaze. Ano, šel jsem třeba k povelové vojenské technice. A jako příklad jsem vzal jeden z povelů, které si z vojny pamatuju. Hledal jsem právě tu desemantizaci, kterou u toho psího sedni, kterému je to vcelku jedno, to sloveso je tam kvůli mně, jakožto velícímu, tak na vojně existuje povel volno kouřit. Což ale není pokyn ke kouření, to je jenom signál, že lze tuto pauzu využít ke kouření. Takže chtěl-li bych já argumentovat pro ten slovní druh právě desemantizací, tak tady bych říkal, že ten výraz neznamená to, co by říkal v té své prapůvodní slovně druhové platnosti, říká něco jiného, je to zase jeden z povelů. Ale řeknete-li, že nějaké zastavit stát, a teď my jsme takhle řešili právě hrnečku dost, pohádkové hrnečku dost, a máte i název televizního pořadu a dost. Takže s těmi věcmi si musíte poradit. Tak řeknete-li tady zastavit stát třeba, tak třeba máte před sebou i vlevo v bok. A jste-li v povelové technice vojenské, pobudete ale i v tělovýchovné. A tam se třeba velí názvy nějakých úkonů a pozic. Takže chci já říkat, to je otázka pro mě, chci říkat, že povel stoj spatný je interjekce? Já nevím. Jo. A Grand Plié v baletu, kde se prostě zase velí ten trenér, nebo v krasobruslení, kdy velí nadálku tomu krasobruslařovi, co teď přijde, navádí ho. To jsou interjekce, chce se nám to říkat, ale tam končí ty myšlenky, když začnu těmi povely třeba těmi koňskými, nebo těmi slepičími, nebo tady ty prostě pro komunikaci se zvířaty. Ale zase germanisté mi na to řeknou, v germanistice tohle není problém. Ty povely vojenské, to je normálně interjekční záležitost. Takže ten problém v tom patrně nacházíme jako my, a proto se na to zase ptám studentům, kde je ta jejich vnímavost. Já vám řeknu, že v excerpcích z kartotéky, v těch starých registraturách na Ústavu pro jazyk českých, v těch perempsaných výpiscích, je tam hoří jako interjekce už někdy z počátku minulého století. Hoří jako interjekce a já to tak těžko prosazuju do dnešních slovníků a do dnešních gramatik. A jak říkám Štíchu, abych udržel jeho amygdalickou reakci na úzdě, když mu s tím přijdu do gramatiky. A tím skončím. Za tuhle, nejsem moc na slova, přednášku, ještě by byla další potom otázka, takové to wow, že k nám přicházejí další takové projevy ze zahraničí, teď si to slovečné, ale věřím, že i vy třeba byste teď byli mocní říct jenom nějaké ach, nebo pro Boha, nebo něco takového. Víš to pro Boha, ale já naprosto ach, protože tyto otázky mě osobně fascinují a věřím, že
i řadu z vás, protože už i ve vztahu ke studentům nejde o to učit je ty škatulky, kam co patří a kam co nepatří, ale učit je přemýšlet o tom jazyce. Učit je přemýšlet vůbec o tom, co to je jazyk, odkud vychází, kde se bere. A ta otázka slovních druhů potom je vlastně až navázaná na to. Artikulujeme, mluví se o dvojí artikulaci jazyka. Jednak artikulujeme tou pusou a tím, co se týká zvuku, ale jednak artikulujeme nějak ten svět. A na začátku je nějaké to nerozlišené, singulární, to, co se dá schovat do té částice, nebo to, co potom sekundárně prostě má takovouhle povahu, že nejsme třeba mocní slova. Takže já se omlouvám, že nejsem mocná slova. A děkujeme ještě jednou. Tady, pane docente, máte od nás malou pozornost, ale ještě úplně nekončíme, protože máme před sebou diskusi. Aspoň pár minut, prosím. Já souhlasím s tím, že ty vojenské povely, že to jsou interjekce, určitě, protože to nemá tu funkci, nemůžeme měnit vlevo v bok nějak jinak do nějakých jiných tvarů, čili má to tu ustálenou podobu a ta ustálenost patří k interjekcím. Interjekcím jen bych doplnil, že o slova hoří. Ti, kteří neumějí, nevím, odkud to je, vyslovovat hlásku ř, vyslovují hochý. Někdo mě doplní určitě, o co to bylo. Mě ale zaujala jedna věc, já jsem původně chtěl ještě komentovat ty vojenské právě, ale jste se to vlastně řekl všecko. Mě zaujaly ty psy, my tam jako odhlédl to od toho, že dneska není pán a pes, ale ten pes je pán toho člověka, což je dokladem soused, nebo když někoho potkám se psem a chci mu něco říct, tak on mě řekne, ne, já musím toho psa tady, my se nemůžeme bavit o tom, že pes mě táhne někam, ale prostě to by nešlo. A tohle nám tam štěká pes, takže já jsem přemýšlel, jak se jako psychicky z toho vyvázat, takže jsem začal psát nějakou, ne povídku, ale něco, ale teď jsem nevěděl, jak to s tím psem, jak to nazvat, ono mi to připadá, že to je spíš jako trání papíru, takový malý pejsek, on se postaví doprostřed zahrady a teď tam prostě začne štěkat, jako co tam předvádí, ale jako to nemá komunikativní nějaké, že by si o něco říkal, já nevím prostě, co dělal, ale mě zajímalo to, jak to teda napsat, protože vy jste hovořili o těch germanistech, tak tam to mají úplně jinak, tam to přece wow, že jo, ne v tom významu wow, jako potěšení, jak to máme dneska, ale germanisti to mají jinak, stejně jako názvy prostě všech těch ostatních zvířat, včetně těch sloves označujících ty zvuky zvířat, ale jak byste to popsal? Já jsem si s tím nevěděl rady, prostě celá stránka, celou několik stránek mám popsaný, prostě huf a wow a něco nejde jako do těch českých hlásek dát, co s tím dělat, jako jestli s toho udělat fonickou poezii nějakou novou grafickou. Poraďte mě. To je soubor otázek, u kterého skončíme. Ty třeba mají zůstat nezodpovězeny, tak jako leco z těch slajdů zůstalo utajeno našim zrakům vzhledem k barvám, které jsem zvolil. Tohle to se všechno elegantně nějak vyřeší v beletrii. Nesouhlasně zamručel, otráveně zamručel, to se tak nějak popíše, ale když to máte přepsat do toho korpusu, je to nesmírný problém. Právě s tím pro tu formu zvolili prostě jenom dohodou formu MM. To nikdo nikdy nevysloví jako MM. MM to neděláme. Ale to známe všichni komunikačně.
A to je přesně ono, jo? Že kolega Zeman 30 let zpátky říkal, přepis, který neobsahuje komunikaci, je pro mě naprosto bezcenný, protože on dělal celý život fonetiku, fonologii a to bylo jeho stanovisko. Přepis bez intonace je pro mě bezcenný. A já jako gramatik musím říct totéž. Já tam potřebuju slyšet ty intonace, když vidím psaný text, potřebuju aspoň náznak v interpunkci, jak to ten člověk zamýšlel, jak on to slyšel. Bez ní celá semantika padá pod stůl. I slovně druhové určení, protože pak mizí hranice mezi částicemi citoslovci, jakmile nemám intonaci. Takže tady to tam je naprosto základní pro určení funkce, hodnoty toho výrazu, ten intonační průběh samozřejmě, jak to udělat. Ale k té vojně, já tam mám ještě horší argument, ale nechci ho používat. Zase představme si prvorepublikovou armádu, kde se ti hoši sebrali nejenom z let jakých koutů Rakousko-Uherska, multilingválního, ale taky, já nevím, prostě princip senosláma. Musíte je naučit senosláma. A nějaké, jestli je tam vlevo, vpravo, to je to samé jako s tím psem sedni, lehni. Jemu jsou ta motivující slovesa úplně jedno. On nechápe vazbu ke slovesu, to samé jako ten voják v konci nemusí v tom slyšet a nebo vůbec analyzovat, co je levá a pravá strana, protože to probuch v domovině své třeba nepotřeboval kloudně nikdy. Takže mě jde o to naučit ho, aby v jednu chvíli se stočil takhle, v jednu chvíli takhle, jestli použiju senosláma nebo poveli levá, pravá strana, to už je v celku jedno. Takže zas bych použil i tady to vyprázdnění, to zautomatizování těch pohybů a o to na té vojně jedině jde, zautomatizovat toho člověka, aby pracoval jako stroj. Ale do těch důsledků při té interpretaci nechci jít, a zase problém by byl, jakmile přejdeme do té oblasti tělovýchovné. Ale pak hovoříte o znakách. Vlastně, já si vzpomínám, když mi bylo 15 roků, ještě to doplním jednou, je to, jsem někde v Berlíně tam šáhnul do nějaký fontány a najednou se uslyším. Ať! No. To je přesně ono, to je přesně ono. A tady v momentě, kdy napodobujeme tady ty zvuky známé z válečných filmů, tak tam budeme jistě zajedno, že to popíšeme jako interjekce. Jakmile přejdeme do českých ekvivalentů, už s tím začne být trošku problém. Jo? Že já jsem měl třeba tam heslo honem, tak jsem si říkal, jako jak to mám popsat? Takové to, když maminka ráno po pohání děti, honem, honem, honem. Jako co jim to zase říká? Jako chcete to popsat? Ano, to může nějaký do etymologie, co to je prapůvodně a nějaký izolovaný instrumentál, já nevím co všechno, nebo adverbium, takzvané větné adverbium, že jo? On je to prostě nějaké popohánění povelové zase. Ale snese to ten slovník, abych já to popsal jako interjekci, nebo to mám udělat pod něco, to schovat a napsat ve funkci interjekce. Ale tady s tím halt máte naprostou pravdu. Jo, to je přesně ten typ výrazu. A teďka si představte, já nevím, co jsem tam měl za heslo, ale stůj ruce vzhůru, nějaké takovéhle věci. My ve slovníku bohužel musíme určit slovní druh. Jedním z manévrů, jak se tomu vyhnout, je udělat z toho víceslovné vyjádření nejlépe frazem. Takže když mám takovéhle ruce vzhůru, a já bych nejradši to popsal jako víceslovnou interjekci, víceslovný interjekční výraz, protože tam taky ten policista má jasně předepsáno, co musí, jak musí znít varování, a známe to všichni z filmu a taky si takhle kluci hrají. Jo, ruce zvůru nebo střelím. Tak stůj, nějaké takovéhle heslo jsem zpracovával. Ale tak jsem se ošíval, jestli k tomu mám napsat, že to je interjekce. Ale máte pravdu, opora je přesně tady v tom halt. No, já ještě bych chtěla připomenout, než ještě dáme slovo dalším tazatelům, že pan docent tady zmínil pojem přirozený svět. Jo, a myslím si, že tyhle ty interpretace
korespondují s tím, co je přirozený svět a že s tím třeba koresponduje i jiný přístup k jazyku, než teda je ten strukturalismus, na který jsme u nás zvyklí. My ze všeho bychom chtěli udělat ty elipsy, že tam teda chybí posloveso a tak dále. A všechno to vidíme v tom duchu, který se u nás zabydlel za ta desetiletí. Ale myslím, že třeba kognitivní lingvistika se zajímá o tyhle ty věci jinak a v tomto duchu. Jo? A že to opravdu souvisí víc s tou komunikací, víc s tím, že já jsem člověk a mám nějaké kognitivní procesy, emocionalitu. A že vlastně nějak sekundárně se to vyjadřuje teda v tom jazyce, ale potom je to popsat strašně těžké, že ten aparát tady není, musíme využívat ten aparát, který tu je. A nevím, jestli to vnímám dobře nebo adekvátně. Vnímáte to velmi dobře a já snad ještě jeden příměr, když jsem tady zmiňoval právě ty věty typu prší a že patří do toho žitého života, do toho, čemu právě říkáme přirozený jazyk, přirozený svět. Všimněte si v těch situacích, kde my řekneme prší tam, čím formálnější komunikační situace, čím vyšší styl, věcnější styl, tím půjde do analytických struktur a v nějaké seriózní meteorologické relaci nám nikdy neřeknou, bude pršet. Tam řeknou, srážky, dešťové srážky můžeme čekat na celém území České republiky. Tam budou analytické konstrukce. A třeba ani těmi srážkami si nevystačí a budou to dešťové srážky a budou tam podněty přísudky, budou to opravdu analytické konstrukce a nebude tam to a setmí se už v 6 hodin. Ne. Tam bude slunce zapadá v tolik a tolik, prostě analytické struktury, subjekt, predikát. Čím vyšší styl, tím analytičtější konstrukce. A scházíme do té nečleněnosti, do té žitosti a jsme v těch smráká se, rozednilo se, ono se. Na to jste se mě kdysi dávno ptala. No, na ono se jste se mě ptala. Jo. A To je ten žitý jazyk, který mě zajímá. Já to mám mnoho poznávání, dobrý den všem, protože já jsem z kulturního prostředí, herec, takže dělám opak toho, co děláte vy. Já beru text a převádím ho do života skrze sebe, takže dokážu se cítit ve vás, jak složité je to žité, převrátit do něčeho celého. A opravdu děkuji moc za inspirativní přednášku, protože to ve mně otevřelo mnoho krásných otázek. A teď třeba navážu na paní docentku, že vlastně tím, co jste tady otevřeli, vy scházíte až k tomu, jak s jazykem pracuje filozofie a třeba Heidegger. Ono se, protože tam v tom skoro až chaosu my nacházíme to bytí a to jsou cno jako nasvícené body a potom se možná dostáváme, nevím, a na to se chci zeptat, jestli se tím dostáváme vlastně k tomu kontinu, které byste tady naznačil, jestli je vlastně srovnatelné s tím, s tou nasvícenou plochou soucna, jak já si to představuju, pokud máme bytí jako nekonečný prostor a vlastně soucno jenom to, co z něj vystupuje, buď jako v ploše nebo v jasných bodech, jestli to je vlastně něco podobného, jestli mi rozumíte. Nevím, jestli rozumím dobře. U Heideggera tam asi, když ho zmiňujete, na něm je asi nejkrásněji vidět to, když jsem hovořil o strukturujícím potenciálu jazyka, jaký on si svět vytvořil jenom pomocí slovotvorných možností, které mu dávala němčina.
to, že on si vytvoří, strukturuje svět, vytvoří takové entity jako bytnost bytí a to před sebe staví a to sleduje, taky to pořádně schytal od Husserla, že jo, protože pro Bůh, jako on fenomenolog, který ho nabádal, jako dívej se jenom po tom, co je, co vidíš a nevymýšlej mi tady nějaké konstrukce, pro Bůh jakoby je bytnost bytí, ale tomu umožnila nádhera slovotvorný potenciál němčiny. Je úžasné, jak i čeština dokáže, jak jí dá prostor přeložit kvality toho originálu. Jo, takže on vytvořil svět o sobě, zkoumá je bytí, ale současně to může všechno i hned popřít a říct, to je, prostě, to je konstrukt a nic takového neexistuje. To jsem si vytvořil ad hoc pro tuto příležitost, jenom pro to divadlo, že se na to dívám. Takže to kontinuum, já ho někdy rád právě předvádím, aby když už tady zavedeme kategorie a škatulky, tak abych je obratem zase popřel a řekl, že prostě nejsou pravdivé a cokoliv tam budu chtít dát jako pravdivou položku, tak ji i hned zase rozbiju druhým pohledem. Takže jestliže fakticky tady s respektem používám ty pojmy Pražské lingvistické školy, centrum a periferie, tak je obratem můžu rozbit jedním gestem, tak jako Heidegger si sám tu bytnost bytí může i hned popřít. A s tím strukturalismem, to je nesmírně zajímavé, protože jistě, když jsem se pohroužil do věd typu prší, tak narazíte pak na Chomského a na generativní gramatiku a ti vám prostě řeknou z definice, že každá věta musí mít podnět. A teďka se udělá teoreticky úplně cokoliv, abyste ho našli. A to buď to je někde schovaný v tom slovese, anebo kdekoliv. A oni to dělají zase z nějaké velké touhy udělat univerzální gramatiku platnou, schopnou popsat všechny jazyky světa. Že jo, takže oni mají na začátku ten postulát, že každá věta musí mít podnět a přísudek a teď najdu ho za každou cenu. Takže i s tím se pak nějak člověk musí vypořádat, že nejenom ten strukturalismus jako metoda vnáší nějaká zkreslení, když i mnohá obohacení pro mě. Vy jste použil k mému přednášky větu, že by to trvalo dlouho, dlouho. Já jsem se chtěl zeptat, protože to je, který už se teďka objevuje docela v jazyce pravděpodobně z angličtiny, když se zopakuje to adverbium, jestli už se to nepíší interjekci, anebo jestli to je adverbium ve všech Pomáhám si prostředky velmi blízkými interjekcím. Jo, je to ve sféře nějakého adverbiálního doplnění, ale pomáhám si prostředky interjekční povahy. V tom máte pravdu, protože tam je ta reduplikace typická, ale já si myslím, tak jak jsem to na začátku uvedl tím ažežem, že zabývat se jazykem znamená zabývat se člověkem a venkoncem sám sebou. Tak a paní docentka jakožto psycholingvistka a kognitivní lingvistka ví, jak tohle má všechno blízko zase k afáziologiím a tak. A já mám už leckdy pocit, že zkoumám míru své destrukce a afází, které postupují, ať už různé provenience. A tohleto u mě si myslím, že to nebude vliv angličtiny, tam to bude spíš nějaká věc degradace nějakých struktur, protože tohle opakování používám velmi často a myslím, že ho právě sleduju dost často v komunikaci se psem, že mu věci říkám dvakrát, třikrát, ale ne snad kvůli němu, já nevím, jestli on to potřebuje, já se ho zeptám, a když si myslím, že to je nějaká moje potřeba reduplikovat a zase si uvědomuju pak v tom obraz, že takhle vlastně mluvil můj otec,
a že možná v lecčems napodobuju jeho výrazové struktury a že ke stáru právě si takhle opakoval některé mě za chvilku to napadne, co třeba takhle často říkám dvakrát po sobě a nevím proč, možná je potřeba se ubezpečit. To je běžný prostředek třeba v italštině, že jo? Nebo kognitivní lingvistika tohleto vysvětluje, jakože chceme něco zdůraznit a že i tím, když řeknu dlouhatá nánský, tak tím to zdůrazním, když to reduplikuju, že jo? A to se přece vyskytuje v těchto situacích. Ale ta citoslovečná povaha, to je něco strašně zajímavého. A já jsem měla právě takovou troufalou ještě otázku. Já nevím, jestli ještě můžu ji položit. Kdyby se na základě teorie centra a periferie tím centrálním slovním druhem udělaly ty částice nebo interjekce, tak jak by to potom vypadalo, ta další a další strukturace, podrobnější a podrobnější, by možná trošku proměnila to naše vnímání jazyka a toho, jak mluvíme nebo myslíme, nevím. To je moje poslední teda otázka. Jak by to vypadalo? Já se možná vrátím přece jenom k tomu, že tady jsem si nechal jeden jediný obrázek, já jsem měl udělané dva. Nevím, jestli vy na něm něco jste schopni vidět. Tohle jsem kdysi dávno udělal, to jsem udělal loni v lednu, v úplně jiných barvách, protože tehdy byl, to bylo ještě díl, to bylo krátce po začátku války a organizovali to na Slovanském ústavu Ukrajinci, seminář věnovaný synsemantikům a já jsem chtěl zdorovat té situaci a udělal jsem to tak, že jsem chtěl předjímat barvy Velikonoc. Udělal jsem hodně barevný obrázek, měl jsem mluvit o synsemantických slovních druzích a do středu jsem dal autosemantika a kolem nich jsem rozhodil synsemantika. A pak jsem si říkal, přeházím to úplně, dám autosemantika na ten lem. A teď nevím, proč jsem si představil organizaci Včelstav v Úlu, tak jsem ta autosemantika rozhodil kolem a do středu jsem dal, mě by se chtělo říct na jednu stranu, zárodečný lák. A ten by byl v těch interjekcích, ale možná, že právě i v těch konektorech. Takže tady to je zrovna ten obraz toho slovně druhového kontinua, kde jsou do centra dány prepozice, interjekce, konjunkce, partikule. Tady jsou plnovýznamové slovní druhy, adjektiva, substantiva, verba, adverbia. Někde tady úplně jako bezvýznamné jsou rozházena numerália a pronomina, číslovky a slovesa, a tady jaksi si tak přeplouvají mezi těmi adverby a substantivy a adjektivy a verby, si tak volně plují ty výrazy, takže když ho tam někde uvidíte, tady zpíván jako pasivum, proč tady někde pluje, no tak to si tady někde pluje na té cestě mezi verbem a adjektivem, a to jenom jde o to pak dovtípit se, proč to je zrovna takhle. A tady je právě ten zárodečný lák toho všeho, ze kterého se postupně možná vykrystalizovávalo. A vzpomeňme si na ty teorie, že nejdřív jde o nějaký, a to je opravdu, když jste tady zmínil znak, ano, tak pokud vezmeme tu elementární trojčlenou typologii znaku, ikony, indexy, symboly, tak ikonické znaky, třeba jak stvárnit medvěda, psa, kočku, husu, krávu. A od toho zvuku, který ilustruje, potom k tomu substantivu,
třeba se vší tou morfologickou výbavou, s tou ohromnou schopností vyjadřovat syntaktické funkce, tedy být v roli a teď nějakým beneficientem, malficientem, jak popíšeme ty semantické role, které substantivum může vytvářet. Ale to přece i u dítěte znamená minimálně 7 let života, než se dopracuje k téhleté pozici od toho bu k tomu, že kravičce dáme tohleto, že jo, ten dativ úžasný, to je strašná cesta na tož vývoji lidstva, takže ten zárodečný lák je tady někde v centru a zase si můžete jenom říkat, třeba když tady to dělám, a jste se ptal na tu reduplikaci dlouho, jo, tak já si vybavuju právě jsem se snažil vzpomenout si, co vůči tomu psovi, když nemám vodítko, jakože se mi to stane fakt často, že někde vyjdem bez vodítka úplně a do civilizace, tak dost často si uvědomuju, že používám místo vodítka ruku a slova. A teď si ho takhle vedu a říkám mu jdeme, aby se nezastavoval a nekoukal po tom jiném psovi, takhle si ho vedu na těch slovech, jak na vodítku třebas. Jo, a to máte zastenci, to slovečný princip. A taky toto bych měl všechno někde stvárnit a uvědomit si, že i tohle to jdeme. A tady máte to dělám. To je takové to zase vojenské. Jo? Jedu, nezastavuju. A jak to udělat do slovníku? Já si s tím v gramatice nějak pohraju, Štícha už mi tam ten prostor prostě dá, nikdo mi do toho moc mluvit nebude. Ve slovníku je tohleto daleko komplikovanější. Tam to bude procházet dlouhým redakčním řízením a jako co nám to chceš dělat do hesla jet? Nám chceš přidělat to heslo, třeba já používám sloveso přišel pro tu otázku vůči studentům, kolik je v té větě slov, to heslo přijít má 5 stránek v tištěném příručním slovníku jazyka českého. Znamená to, že já tam někde do slovesa jet ještě přilepím takovéhle, jedu, chci to slovečné funkci. To je divné, že jo? To bych se nedopopisoval toho jazyka. Takhle se dá použít téměř cokoliv. Ale to jsou ty příklady, které tady pak takhle zahlédnete a těmi se něco naznačuje zase, jak co si přechází buď od toho verba k té citoslovečné funkci, nebo možná opačně, nebo nevím. Děkujeme. Ještě drobná, jo, musíme končit, ale ještě něco drobného. Když jste hovořil o tom pražském strukturalismu, tak tam je ještě jeden moment závaznosti těch věcí, který se říkají v tom jazyce, tak si vzpomínám na ten termín, když tak mě doplňte, závaznosti věcí, že takhle jsou, a v souvislosti se znakem mám tu zkušenost, že jak vám vždycky telefonuju a otravuju vás s něčím, tak když řeknete, nemám zájem, že to má znakovou podobu, ale závaznou právně, čili k tomu znaku se váže i prostě právnická stránka ty věci, že když to má přesně tuhle tu neměnitelnou formu znakovou, že máte záruku, že jste to použil, že přesto nejedlo. Tak ta právnická stránka, to si myslím, že je taky hodně důležitá. Vedle na druhé straně ty fyzické, tělesné, přirozené světa a tak dále. Už bohužel nemáme čas a možná přeneseme do kuloáru další debaty. A já jsem moc ráda, že jsem se zeptala a že jsme ještě viděli tenhle ten slide. Děkujeme moc krát panu docentu Vondráčkovi za jeho skvělou přednášku a doufáme, že děkujeme krát.